Jirko, dneska zase nula, ale soupeř nebyl až tak zachytal sis? A tak ne, že bych super zachytal, nějaký centry tam byly, tak aspoň to jsem pozbíral, nebo snažil jsem se pomoct, ale myslím si, že my jsme byli, dneska jsme do toho vstoupili výborně a pokračovalo to celý zápas, oba poločasy jsme dali 3 góly. Dařilo se nám hodně držet balón a nepouštět soupeře téměř do žádných šancí, když do nějakých útoků se dostali, tak do zakončení naštěstí ne, takže moc jsem si nezachytal, ale super zápas. Čekají nás 2 zápasy venku v Hodoně, ve Frýdku, jak to vidíš bodově? Tak já bych byl rád, že to dopadlo jak minulou sezónu, kdy jsme taky nezačali úplně dobře, ale pak jsme body začali sbírat, takže já doufám, že získáme samozřejmě 6 bodů a zařadím si po každém zápase. Díky za tvůj čas, ať to tady říkáš, jo? Díky, taky. Čau. Díky, čau. Pavel, dovol mi, abych ti pogratuloval k prvním 3 bodům. Děkuju. Jaký to byl zápas podle tebe? Tak nám vyšel ten úvod, jako si myslím, že jsme byli aktivní, co jsme si říkali, a že jsme dali rychle 3 branky. A jsem rád, že jsme jako v tom pokračovali po celý zápas, takže ten úvod byl jak kdyby velmi dobrý a dali jsme 6 branek, takže jsme spokojení. Ve středu nováček v Hodoníně, jak to vidíš? Jo, tak my jsme s nimi hráli přátelé, kde nás porazili, tak doufám, že se z toho poučíme, dobře se nachystáme a těšíme se, protože je to blízko a doufám, že navážeme na dnešní výkon. Pavle, díky za tvůj čas a hodně zdaru. Díky, ahoj.